padnete na kole. Požádáte směšu o prominutí a nazvete se prašným kojotem, ty rozpálený křestýšu. Počítám do tří, páchnoucí skum. A nebude tady jednat vy, učiní tak mé smyten lesu. Které jsou zavěšeny proplatě nízko. Správně, jsem bohat, koupím vám piano z modrých lišek. Prosím, dítě, učiní tak tedy samo. Děkuji, šlechetný zachránče. Víš, tatičku, my se tady už trošku známe. Víš, jak jsem ti říkal, že pan... Limonádový, jo, je slečno. Já odmítám. Otevřila své půvaby šláže v rafinovaných nedbalech a pak už se uvidí s dělými odmítám. Ten apartní hoša. Za chvíli se štuhej, jako žádnej druhej. Bude to dřív, než bych se řekl šlec. To jsem měl tam zlovej špaka, sakra! Co pak si bude nepřát? Dvojitou porci zoufalství. Cestou to ještě bude, ale necestou. Hanba mluvit.